číslo 39. Na ten jsem se teda těšil, teda doufám, že oprávněně. Je to díl teda podvozku, je to opravdu takovéhle maso a je to opravdu kov. Je to znát, je to těžké jako kráva. Tak, mrkněme se, co nám tady připravili do časopisu pěkného. No ale ta je krásná. To by třetí generace v barvách VB. Pěkné. Tak, a návod bude teda montáž střední podlahové části karoserie a její propojení s částí přední a zadní. Opravdu dneska konečně spojíme ten předek zadek, ale od teďka to asi už bude oříšek na manipulaci, ale už to mít svůj tvar, jak se říká, aspoň podvozkově. Podíváme se, no ale díly jsou opravdu těžké. To je, že ne. Je to opravdu krásný. Levý a pravý. Tak, levá, pravá. Teda to je. A zase je to krásně poznačené L-ko, R-ko. A to přijde do sebe. A budeme používat teďkom teda BM-ka. Začneme prostředkem. Ještě to nedotáhneme, to potom dotáhneme všecko. Teď ať se nám to hlavně chytne. Tak. Ano, už jsou to opravdu velké díly. Tak nevím, jestli jsem to samozřejmě dal naopak. Výborně, gratulujeme. Písničku posíláme teda někam jinam. Tak to budeme mít předřezané. Dobře. No jak je to tmavé na tom, tak jsem samozřejmě udělal chybičku. Což se stane maximálně jednou za 10 let. Se to pořádně neprohlédlo. Spěchá výborně, takže takhle jsem to ale hlavoděravá. Teď už to dává smysl. Tak, výborně. Tak, uvidíme, kolik toho ještě budeme znovu opravovat. Ale... Tak. Tak, celou sestavu máme. Vezmeme si přední část. S těma výkroji. Takhle. No, to je teda. A použijeme 4 BMK. Stranu si takhle. Se říká na stranu. První šroubek, úplně ho nedotáhnu, ať to má nějakou vůli ještě. Takže máme 2 ze 4. Tak, teď to dotáhneme pěkně. Tak. Tak. Tak, to bychom měli jednu část. To je opravdu. A můžeme otočit list. T.
Teď bychom si to teda měli ještě tady CMK2. CMK to jsou s takovou velkou hlavičkou. Jak kdyby s podložkou. A to budou tady tyto krajní CMK. Tak to už máme pátý šroub, který přidržuje tu podlahu k přední části. Tak, pořádně to dotáhneme. Tak. Tak, to bychom měli. Co dále? A z druhé strany to otočíme a ještě se to prováže z druhé a to budou EMK 2. A ty budou vlastně tady z této druhé strany to provážou. Ta středová část bude k tomu vlastně 8 šrouby přidělána, což se není čemu divit, je to opravdu těžký, ale těžký díl. A uvidíme, no, co to bude. Ale jo, už to tam leze. Už to leze. Hlavně je to takové dost uspokojící, jak člověk vidí, že už to dostává ten tvar toho vozidla. Se dál podívat, co po nás chtějí. Takže teď už vezmeme i zadní část s motorem a nasadíme to a vezmeme 4 EMK. Tak a teď si vezmeme motorovou část. Budeme to vlastně teďkom připojovat této středové. No. Tak to je paráda. Opravdu. To se jenom takhle nasadí, že začneme od krajního. Takže šup, šroubek, trošku olejčku. Zvědav. Tak, kdo nemá, že ten nejde, takže to pěkně přimázneme. Je to kov do kovu, tomu pomůžeme. Tak, poslední. Samozřejmě to není poslední, ale tady z těch EMek na to zadní, co tady na nás vymysleli. Takže pořádně to dotáhneme. Tak. No zatím, jak byly ty dvě části zvlášť, tak to nebylo tak strašné, ale teďkom, jak se to propojilo a člověk to vidí v té velikosti, tak opravdu je to velký. Tak. Tak, tato stránka je za náma. Podíváme se dál. Takže teď budeme z druhé strany. Z venkovní. A 4 EMK. Tak. Tak to je paráda. A opravdu už teď ta manipulace s modelem trošku jinačí. Tak. Se pěkně prováží těma šroubama. A bude to opravdu držet. To máme 4
z vnitřní strany, 4 z venkovní strany. Zase 8 šroubů. Drže dobře. Aby se neměla ani hnout. Tak. Poslední čtvrtý. Tak. Pořádně to dotáhneme. Tak, výborně. To zase postavíme pěkně na kolán. A máme vlastně smontovanou přední a zadní část vozu, což teda to už je teda něco. Je to opravdu macek. No. Že to je přes těch 60. Opravdu těch 60 a něco i s výfukem, no, to je pěkné. To je opravdu pěkné. Takže to už teďko je takový to kolos. To je velké. Dobrá tedy. Teďko by se měla ještě teda ta elektroinstalace. Jenom tady takhle přichytit a natáhnout v podstatě do přední části. Tím bychom dneska vlastně skončili a příště už se dáme, jak se dívám, do interiéru součástí palubní desky, takže už se začne dělat interiér. Příště.